You hid your skeletons when I had shown you mine. You woke the devil that I thought you'd left behind. I saw the evidence, the crimson soaking through. 10,000 promises, 10,000... Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala v Dobkovicích na fotbalovém hřišti, na kterém se letos hrál okresní přebor Děčínského okresu. Tuto sezónu dokázali dobkovičtí fotbalisté ovládnout, když na tomto domácím hřišti ani jednou neprohráli a postoupili z prvního místa do krajské soutěže. K této příležitosti si hráči a funkcionáři klubu připravili dokument, který mapuje historii klubu a zrod současného týmu. Pojďme se na to společně podívat. Co moje paměť sahá, tak v Dobkovicích se fotbal začal hrát po skončení druhé světové války, to znamená v roce 1946. Tenkrát se to vůbec jmenovalo Dobkovice Choratice, protože byly sloučeny Dobkovice, Nové Choratice, Staré Choratice. V roce 1945 to přišel každý od někud jinud, takže se dávali, postupně se lidi poznávali. A první, kdo se dal dohromady, byli bývalí aktivní sportovci. A ty se dohodli na tom, že o prázdninách v roce 1946 uspořádají fotbalové utkání, aby se zjistilo, kdo umí hrát fotbal a jestli by bylo možné tady založit fotbalový oddíl. Takže se domluvili chlapi a někdy v červenci se uspořádalo zápas, který měl ráz víceméně maškarního plesu nebo něco podobného, protože se hrál v cylindrech, v kloboucích, uprostřed hřiště bylo štěně s pivem, kdo měl žízeň, natočil si pivo, dodal góla, natočil si pivo. Nehrálo se ještě tady na tom hřišti, hrálo se na hřišti dole u Labe. Samozřejmě pro nás to vypadalo, že to jsou sami starý pánové, protože tam hrál už i můj otec a tomu v té době bylo 44 let. Takže většinou se jednalo o chlapy, který vyzrálýho věku. Jo. Což se postupně vykrystalizovalo a dala se dohromady velmi solidní parta. Navíc sem docházeli i hráči z okolních vesnic, protože nikde jinde fotbal nebyl, v Malšovicích fotbal ještě nebyl. Takže z Borku chodili Jelínek, z Bohyně, Doksanský, Šulc a ještě další, spousta dalších jiných. No a Dobkovice to byli, reprezentovali bratři třeba Pospíšilové, bratři Macku, Uhlobaron, Čermák a další. Všem tenkrát fotbal v porovnání s dneškem bylo úplně o něčem jiným. Mám takovou krásnou vzpomínku, že obránci, což byli bratři Pospíšové, Jarda s Pepíkem, stáli opřený o brankový tyče a čekali, až soupeř se požene na bránu, pak na ně vystartovali, zmastili je, zase se opřeli a čekali dál, jak to dopadne. No, asi takovým způsobem se hrál fotbal. Vepředu samozřejmě hráli playeři, jako starý pan Zábranský, že jo? Pan Mašek, no? A spousta Čída, Kašpar a spousta dalších. No a tím se vykrystalizovalo mužstvo a dohodli se teda, že se přihlásej. Začal se hrát okresní přebor. V porovnání s tím, co máme dneska, to bylo úplně nebo a dudy. Ta tráva rostla jedině v rozích. Když se nám podařilo sehnat první traktor na sekání trávy, tak když jsme skončili za sekáním, tak jsme vypadali jak horníci, kteří vylezli z šachty, protože to bylo všechno písčitý a prašný. Okolo byly tam, kde dneska je cvičné hřiště, tak tam byly topoly, tam tek potůček, tam se i vyvážela tráva, tam byl veškerý binec. Nebylo to oplocený samozřejmě, bylo to křivý, bylo to hrbatý, bylo to hřiště, které prakticky neodpovídalo žádnému standardu. V roce 2002 mě namontovali do toho, že jsem se ujal teda funkce předsedy oddílu a společně s tehdejším starostou panem Bělohorským
jsme začali schánět peníze na to, aby jsme mohli hřiště nějakým způsobem zvelebit. Podařilo se nám asi po 3 nebo po 4 letech získat grant, takzvaný akce Zelený trávník, kde ze státních prostředků nám bylo poukázáno na rekonstrukci hřiště 300 tisíc korun. Ovšem rozpočet, který jsme si nechali udělat od firmy, byl na úpravu a rekonstrukci hřiště, rozpočet byl 1,5 milionu korun. To znamená, že 300 tisíc prakticky nestálo za to ani, aby jsme začali něco dělat. Štěstí bylo to, že v té době se začal fungovat podnik Hrdý a spol. Zemní práce, tady bývalý prefě, který se chtěl nějakým způsobem prezentovat a uvíct, takže jsme se s ním domluvili, že formou sponzorského daru nám to hřiště dá dohromady. To znamená, že jsme uzavřeli sponzorskou smlouvu v hodnotě 8x100 000 a dali jsme se do rekonstrukce hřiště. Dneska se to bude zdát divný, ale rozdíl mezi praporkem tady na jedné straně a druhým byl 1,80 m. Sám jsem tomu nechtěl věřit, když to geodet tady zaměřoval, ale skutečně to tak bylo. 1,80 m. Ještě do dneška teda to hřiště není úplně rovný a má sklon z 80 cm rozdíl. No, takže teda se nám podařilo to pana Hrdý, aby nám to zrovnal, položil drenáž. Od obecního úřadu jsme získali 100 000 korun na zatravnění, takže postupně jsme teda to hřiště dali do toho stavu, jakým je dneska. Samozřejmě začali jsme zatravněním, začalo se opocováním. To opocování nám, protože jsme peníze scháněli velmi těžce, jak formou sponzorskou, tak i z vlastních prostředků, takže opocení hřiště nám trvalo 4 roky. Jak začali současní hráči Dobkovic s fotbalem? No, byli jsme někdy asi tak ve 2., 3. třídě základní školy tady v Dobkovicích. A vlastně Pavel Hamr a Zdeněk Štol, můj táta, vlastně tady pozbírali kluky a některé vlastně tady děti, co měli zájem o sport. A pamatuju si, že na první trénink někteří přišli, neměli ani kopačky, měli polobotky, sandále, někdo měl i holinky, takže to opravdu nebyla moc nějak extra vysoká úroveň. A postupně od elévu jsme takhle všichni drželi pohromadě, doplňovali se o kluky z Choratic, z Malšovic, někdo dojížděl, myslím, že i z Poverlu jeden čas. A utvořili takovou tu kostru toho mužstva. A takhle jsme vlastně drželi od elévu až po starší žáky do těch 14-15 let. A potom tady vlastně nebyl dorost, takže někteří hráči byli nuceni jít do Poverlu, jako jsem třeba byl já, Pavlík Hamr nebo Honza Řáček a jiný. Někteří kluci šli třeba do Děčína nebo jinám a kteří úplně skončili s fotbalem, přestali prostě hrát. Až prostě jednoho dne, myslím, že to bylo nějak rok 2010-2011, tady ta kostra, ty kluci, co spolu hráli x let v mládí, se sešli v jednom mužstvu. To mužstvo se omladilo, ale potřebovalo usměrňovat, potřebovalo vést a to vlastně nám pomáhali s tím trenéři, že jo, Pavel Hamr a Zdeněk Štol, a to mužstvo si prostě vzali pod svá křídla a pamatuju si, že jsme začínali ve 3. třídě, kde jsme se trápili s Valkeřicem a s Huntýřovem a nevím s kým ještě. Pak jsme postoupili do 2. třídy, první rok jsme se zachraňovali, jsme měli po podzimu pouhý 2 body, ale zachránili jsme se, že na jaře jsme měli velký vzestup, jsme vyhráli asi 6 zápasů za sebou. Druhý rok jsme skončili na sympatickém 10. místě, měli jsme poměrně hodně bodů, no a ten další rok, respektive ten letošní rok, ten byl zcela výjimečný pro všechny hráče, protože se nám povedla fantastická sezóna, plná úspěchů a super individuálních výkonů. Takže takhle se to mužstvo dostalo tam, kde je dneska vlastně. Kapitán Dobkovic tuhle sezonu musím zhodnotit určitě pozitivně. Postoupili jsme, co víc bychom chtěli.
ale byly tady i okamžiky, kdy to bylo fakt těžký pro tým i pro mě. Občas kluci držkovali a já jsem to občas blbě nes a uvažoval jsem i, že bych skončil, ale naštěstí to dopadlo tak, jak to dopadlo. Kluci i já prostě jsme si mákli, stáhli si na dno a vyšlo to a dokázali jsme něco, co se jen tak někomu nepovede. Od začátku sezóny jsme byli nahoře, pak jsme polevili, bylo to těžký, ale dali jsme se dokupy, i když odešel Šmáca, který prostě ten tým táh, ale byli tady jiný, jako Dan Příhonský, Radek Štol, Míša Štol, hodně kluků pak musel hrát na postech, který nemají tak rádi, ale museli se obětovat pro tým a o to cennější asi ten postup je. Já doufám, že nějaký kluci sem přijdou, posejlej ten tým a že se v té soutěži další udržíme a příští sezóny budeme třeba pomýšlet i na ty vyšší mety, no, ale určitě to bude nějakou dobu trvat a doufám, že vydržíme tak, jak jsme spolu. Už se asi všichni těšíme na Moravu, to bude asi vrchol téhle sezóny povedený a myslím si, že to je dobře zakončená sezóna. Sezónu nemůžu hodnotit jinak než pozitivně. Dosáhli jsme historického úspěchu. Podařilo se nám dostat do krajské soutěže. Od podzimu bychom tady měli hrát první B třídu, což je historický úspěch. To tady vlastně nikdy nebylo v historii Dobkovické Kopany. A zajímavý na tom, nebo pro mě potěšitelný na tom bylo, jakým způsobem jsme tu první B třídu vlastně vykopali, protože ještě před dvouma rokama jsme hráli o záchranu a de facto nám nikdo nedával šanci, že se v soutěži udržíme a během třech let jsme se dostali na úplnou špičku okresu a to ještě k tomu systémem, že od prvního kola až do posledního kola jsme vlastně byli na prvním místě a nikdo nás z něho nesesadil. Jak to bude dál, těžko říct, všichni víme, že do krajské soutěže musíme posílit, musí přijít nějaký hotový hráči, protože máme strašně mladý mužstvo, takhle mladý mužstvo krajskou soutěž hrát nemůže, takže mužstvo by se mělo doplnit o dva, tři zkušené hráče a od toho se bude svým způsobem odvíjet naše účinkování v kraji. Když se posílí, tak věřím, že tohle mužstvo je mladý, běhavý, kluci na sobě chtějí dělat, tak věřím, že bychom se v kraji mohli udržet. To dneska jiný. Dneska je to jiný v tom, že mužstvo je tady historicky nejmladší. Tady nikdy vlastně takhle mladý mužstvo nebylo. Máme strašně nízký věkový průměr. Naše éra, naše doba se vždycky vyznačovala tím, že v mužstvu tady byli historicky vždycky starší hráči. Nikdy tady nebylo, aby bylo mužstvo s věkovým průměrem okolo 20-21 let. Vždycky se tady generačně prolínali hráči starší kolem 40 s těma mladýma a bylo to promíchané. Tímhle je ta doba, nebo tohleto mužstvo úplně jiný. Náš vlastně jediný úspěch bylo v historii, několikrát jsme postoupili ze třetí třídy do druhé a jednou jsme tady historicky B třídu hráli, ale tu jsme vlastně dohrávali de facto jako Barvilaky Šebesta a ani jsme si to sami nevykopali, takže v tomhle je to tady jiný. Do budoucna dobkovický fotbal máme ohromnou výhodu, že jsme snad jedno z mála mužstev, který sází na vlastních odchovancích z většiny, takže tady ta osa mužstva nebo dvě třetiny mužstva jsou kluci místní odchovanci, což se v jiných vesnicích s náma srovnávaných vlastně nekoná. Dneska B třídy i druhý třídy hrajou mužstva poslepovaný ze všech různých vesnic, jsou tam hráči na hostování, na střídavý starty. V tomhle tom jsme asi trošku jiný a do budoucna tato generace vlastně je na začátku, protože jsou to kluci okolo 20 let. Ty si myslím, že tady spolu budou moc hrát ještě nějakých 10-15 let a když se to bude hodně doplňovat, už dneska se nám rýsujou, máme tady vlastně ve výhledu nějaký další 3-4 dorostence, nějaký žáky, který máme na hostování v různých klubech, tak si myslím, že do budoucna se na nějakých 10 let tady o fotbal nebojím. Naší sílu, věřím v Dobkovice. Chci, aby byla dobrá parta a aby zůstali dobrý fanoušci. Dobkovickému fotbalu v krajské soutěži přeju.
úspěch, spokojený fanoušky a udržení soutěže. To tam hoší. Jsme v kraji, no a co? No a co? No a co? Tak jsme v kraji, no a co? No a co? Dovolte mi, abych vás přivítala v Dobkovicích na fotbal... No, to je blbý, už jsem to zkazila. Dobrý. Dovolte mi, abych vás přivítala v Dobkovicích na fotbalovém hřišti. A teď je to. Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala v Dobkovicích na fotbalovém hřišti, na kterém se tento... No... Docko... Ty vole, počkej vole, docko vole. Až to začíná. To je jedno. To se stříhá. Já to stříhnu. Aby byl dobrý pan. Až tak, a takhle to řekni pomalu, jo? Počkej, nic nemačkej, ty lidi, já nevím, co, ty.